Na Redditu, já vím, že už není na Redditu Place nic, hoši, no jo, no. Hele, ale vydrželi jste to dobře, já to sedval do jedný do rána, nebo do kolika. Hell yes. A pak už jsem viděl, jak tam tvořejí start. Zdravíčku. Už jsem viděl, že tvořejí start a říkám, tak to je v piči, no. Přes ten start, ty vole, to, ten start nás pohltí na 90%, vole. Někdo to tam jako udržoval, ale pak jako čus, no, pak jako čus. No a my jsme byli tady, cca, tam, kde byla Futurama, přece vedle nás vznikala Futurama a ty to udrželi, ty kundy. My jsme byli přesně vedle Futurami, tady. No a tady nás jako zamrskali, ty vole, no. Hele, co je tohle, kurva? Tady tvoří nějakou vlajku, tohle vypadá opuštěně. Tohle nevypadá zlé, ne? Jdem to vybílit, vybílíme to. Tyhle, tohle zkuste, někdo na tom pracuje, moc to nevypadá. Někdo něco dělá, moc ne, nejsou moc aktivní. Zkuste to vybílit, uvidíme, jestli na tom někdo něco dělá. Tady je to vedle cápka, co se směje. Zkuste to vybílit. Pochopí, že to je náš place. Nice, tam je co dělají, nezájem. Nezájem vůbec. Nezájem, puzzle contestant, tyhle, nezájem, to je náš place, vole. To je náš place do píči. Ještě jednou vysvětlím všem, tohle je Airplace, Reddit Place, tohle je pro celý svět. Jakoby pixelová mapa, kam můžete každý položit jeden pixel každých 5 minut a lidi si tady udržují svoje obrázky, vy jim to můžete překreslovat, ale každých 5 minut můžete položit jenom tady ten jeden malý pixel. A my se snažíme tady zaznamenat i nás, takže hoši, my vybilujeme tady to prostředí a někdo tady s váma bojuje trošku, co? Každých 5 minut to má jít. Hele, tak makejte na tom, je to vedle piráta, vybílujeme tady to místo a vypadá to, ty vole, zatím dobře, čet, tohle by mohlo vyjít. A napíšem fetipilou potom zase, ale teď to musíme vybílit a udržet to bílý, jo? Všedu s váma, čet! Teď to musí jít jak hovno! Jakmile se pustím do betlu s váma, jak je to jasný. Kurva, over si účet, já budu čekat 20 minut. Ne, 5 minut mám! 5 minut mám, pohoda! Nice, let's go! Vol, ten zvuk, ty jako i vesmír. Hej, hoši, kdo se tam jebe s těma černejma? Udržujte to bílý, to je náš hlavní úkol teď. Udržet to bílý. Nezvětšujte to, udržte to v klídečku bílý. Čeká 20 minut, to musíš nějak ověřit účet. Ty vole, nice! A ten, kdo má černou, tak tady začínáme F. F a T, T. Oni tam někdo se tam nám jebe, někdo se nás jebe, chlapi. Dobrá práce, ale. Jezdí jako vidí nás celý svět. Tady bychom mohli černě začínat fety, musíte to začít pod sebe takhle F, F a T, T, I. Nahoře bude F a T, T, I, jsme mohli víc doprostřed, že? F a T, T, I. To nevadí, pak tam dáme když tak také donutek F a T, T, I. A dolů dáme P, I, L, L, O a tady dáme klidně něco. To vpravo neberte, tohle nám stačí, buďme skromní, to F zkraťte, zkraťte to, kurva, nevím jak mám pomoct, vole. Prostě takhle. Normálně takovýhle F, moc to nerozšiřujte. Jo, téčko, prostě klidně takhle kurva, jsem dělal moc krátký, jsem špatně posunul. Takhle jedem, do pohody. Ne, F, no, teď to A dolů hezky, až budu mít, tak přijám. Dobrý, F je suprový, F je super, F je super. Tady černou, A, tady Pčko, už to za... Jasný, nice, nice. Ačko dodělej, nice. Pčko o něco delší můžeš, o jednu, hned tam mrdnu za 2 minuty. T, 2 T. Nice, nice. Víc širší to, to se vám nevejde, to. To je vynikající, někdo vole tečku do Ačka, nice, nice. Kdo to tam hodil, kurva. Píčo, vole, taky environmental týpek. A to Ičko zkuste nějak vychytat, nice, nice. Tyve, co to je zase, pilul, dobrý pilul, jo, mám 2 L. Dobrá práce, tady je už jenom O, tady v klidu nahoře O. Můžete opravovat bílejma a tak, počkejte, vydržte, to bude dobrý. To je dobrý, vole. To V nevím, jak tam narvem. A V takhle, jo, normálně. Píče. Prostě 2 U, nebo jak ti to mám říct, normálně takhle. Ty vole, neskutečný! Domrskejte to! Nice! A teď fialovej rámeček, jo? Jedeme dokola, tady vedle toho černýho hned fialovej. Hned vedle černýho jedem fialovej. Bránit, bránit a někdo jede fialovej tady. Někdo jede fialovej tady. Nice, nice, po kraji, úplně, ne, nahoře, ne nahoře, ne nahoře, ne nahoře, pod tím černým, ne nahoře, pod tím černým, aby byl dvojitej, jakoby, ne nahoře, nahoře nech černej a jenom druhej, jakoby fialovej. Bez říká, že, bude se tam tady píše, že si berou zpátky to místo, že jsou spojeni s One Piecem, kteří mají milionů followerů. Haha, už se nás tady hledají, vole, chat. Už se nás tady hledají, vole.
Tak to nedávejte celý fialový, ne, vybílte to. Dokonalost, to je, to reprezentuje naši komunitu opět, vole. Mezi celým světem, až uvidíte timelapsy, sice to nejde skoro vidět, ale tady, včera jsme ještě vidět víc, ale když to někdo takhle přiblíží, tak se to amochu. Co? No dívej, vole, už se do nás jebou, vole, držte to v klidu, dobře to bráníte, bezstraní. Mě napadlo, co tady udělat jako fialovej ještě dvojřádek. Ať se nenudíme. Já ho tam lupnu. Jako vyplnit to mezi tím. Ne, já chci, vole. Šetříme pixely. Jo, no, oni na nás zautočí v tu chvíli. Tady ne, to máme hned. Nešetříme, to máme hned. Jenom ten dvojřádek jeden ještě. A už opravujte, už, nice. To je, i když se mi to moc nelíbí. I když jo, líbí. Docela se mi to líbí, i když nevím, možná se mi to líbilo předtím. Nevím, nejsem si jistý, je to jedno. To V, kurva. Nebudem to V posouvat, ale chápu tě. Celý to nevybarvujte, protože to nebude svítit. Ta bílá aspoň trošičku svítí, víš co? To není pěkný. Mně se to taky nelíbí, no. Dejte to bílý, chat. Tyve, dejte to bílý, mně se to taky přestalo líbit. Chat, musíte to fialový dát pryč, šetříme pixely, ale dejte to, to prostřední fialový dejte pryč. Dobrý, ale pořádku. Ale furt držte, jo, furt na nás někdo může zaútočit. Sorry, chat, mně se to nelíbí, to byl jenom pokus. Pak už šetříme, opravdu. Jenom to, dobrý, nechte ten rámeček fialovej, ale jenom tady to vybilte, dobrá práce. Teď to vypadá strašně skurveně. Teď si na nás zaútočí, jak jsme v píči. Dobrý, jenom to vybilte, já už nemám bílou, ty vole, nemůžu a nechte to v klidu. Tady Včko, dodělej to Včko, nepředělávejte to Včko, nechte ho, ší vole, rozpadne se to kurva, jak domeček z karet. Si vymejším jak svině. Necháme to V takhle, prostě serte na to, fakt to držte ty pixely, jestli sem přijde najednou, vole, 3000 lidí, jak jsme v píči. To ani neobráníme prostě. Myslíš, že ve 21.59 nám to vydelitujou? Screen. Děj, už to tady někdo to... Ty máš další ready dřív, no, buďte ready, mějte všichni ready barvy, vole. Ty vole, to je epic, vole. Musíme tam bejt, vole. Kde je ta Čecha? Česká vlajka drží nice a bude tam na věky, vole. Pívečko, ty vole, luxusní chmel, ty vole. Luxusní to maj. Ale čau, dívej, dobře to maj. Ty vole, nemůžeš se do toho piráta nasrat, hocho, my musíme šetřit, protože kdyby někdo přiběh, vole, tak jsme v píči. Za chvilu, máme 400 pixelů, kdyby přišlo 400 kundích výzdu, tak jsme v píči úplně. Dokok má hezčí, no protože on má logo, víš co? Já nemám logo, my jsme museli napsat prostě fetipilou, protože Karel nemá logo. Jo, pěkný to má. On takový logo má, že jo? Ty vole, máme to krásný do píči, máme to krásný, vole, ještě to udržte, ale. Ne, nebudem máčky, nebudem hrát tak moc na jistotu. Chlapi. Pojďte to tady celý vpravo vyklírovat na bílo. Třeba se nám to vrátí, ale pojďte to udělat. Já to tady začnu. Jdem, vole, srát na to, nebuďte hovna. Vybilte to, pojďte. Je nás dost. Klidu, čet, nebojte. Nebojte, věřte si, kurva, ale někdo braňte, buďte ready bránit, hoši, jo? A to litovače, držte hubu! Braňte, určitě nás někdo vojeme teďka. To dáme v klidu, kurva, trošku challenge. Už není čas, tak držte hlavně fetipilou. Někteří držte fetipilou, někteří dávejte. Je nás dost, vole, tohle je třeba 1000 pixelů. Když se lognete, tak to dáme. Serte na to, ochu, už mám nervy, už jsem se vyskýzoval teď. Čet, už jsem se vyskýzoval. Braňte to. Braňte to radši, ty vole, mám schýzu. Sorry chat, jsem čurák, omlouvám se, jsem generál na piču, neposlouchejte mě, vole, jsem indisponován ke své práci, trpím úzkostmi, vole, a mám depresivní poruchu, vole, vůbec vyserte se na mě, držte fetipilou. Airplays has been made available for 87 hodin, končí to 4. aprila 4 PM on California time, 4 PM California time, chat. Midnight April 5. Ty vole, v jednu ránu. Měli bychom tam narvat ten donut. No nic, jdu to vybílit, hoši, není jiná možnost. I když donut už nepoužívám, musíme ho tam dát.
souhlasíte s tím, ještě než začnete, že vydeletujeme ten prostřední dvojrámeček, aby to jako souhlas... aby to souviselo... Rozumíte mi? Jakoby... Ať to souvisí... Takže to... Tak to vybílte, jenom tady ten dvoj... Já už nemám, já mám za minutu až. Ukaž, Eve. Chat, věříte si na tohle? Věříte si na mimozemšťana, kámo? Jo? Jo? No tak jo, tak já ho nahraju, já to jdu udělat. Zkuste to prostě zkusit. Takový mimoze, takový mutant, píčo. Je dobrý, to je Alzák. Není to špatný, jako. Je to fest, vole, dobrý. To je, za mě je to skvělý, vole. Se udělají stíny akorát. Hell yes. To je dobrý, ej, chat na, hele, jako hochu. Chat. Jako za mě to není tak v piči, jako fakt. Jako na to, že to musíte dělat úplně bez... Bez čehokoliv. Tak ty vole, jako. Jako za mě to není špatný, vole. Kámo, to je nejrostomilejší ufoun. A hej, není špatný, chat. Hej, máme paty v pilo, ej, chlapi, dobrý, chráníte to, dobrý. Jsme vidět z dálky, je to lepší? Jo, ty vole, je to lepší. S ufounem je to lepší, chat. Jenom to držte, chat. Váš úkol, fakt skvělá práce, chat, je skutečný výkon, čumím jak piča. Myslím, že už nepotřebujete ani předlohu, vole, už víte. Luxusní, jenom to držte. Jenom to držte, hochu, a už to fakt držte, hej, do 3 do rána. To musíte udržet, než to skončí, ten Airplace. Ne, už nic nebereme, vole, už ne. Nemám nic proti, ale čau, já je podporuju, chlapáky. Ahoj. Ale neříkejte vši, říkali jste, že to má lepší, a vy jsme ukázali výkon, no. Ale čau je super. Je to super, ale vy jste předvedli fakt úplně jinou úroveň jako umění, jako vy jste dokázali udělat mimozemšťana. Jako fakt, masakr jak svině. Chcete vzít i to vlevo? A dát donut vlevo, nebo malý. Počkej, chlapi. To je crazy shit už. Hej, vidíš paty filou, hochu, držte to. Chlapi, vole. Tady se může stát, vole, každou chvíli nebezpečí, jako. Sam chceš dát, vymyslíme. Zvládli jste ufouna, dáme tam něco. A odstraňte aj samozřejmě. Jako fakt jdem do toho, ty pičo, to jsme čuráci, to jsme to měli hezký. To je jedno. Hej, hezký už to máme zaznamenaný, když se to skurví, tak se to skurví. Kam pixely na 4 účtech, to je šéf. Držte hlavně tuhle nádheru. Plamínek by byl lepší, ten by byl superový, já to nezvládnem. Já se jdu podívat. Přestaňte ničit obrázky ostatním, to vůbec takhle nefunguje. Ale jako vlevo by se hodil ten mimozemšťan stejnej, ale fialovej, chat. Neříkejte mi, že ne, vole. Neříkejte mi, že by tam nesedl fialovej ten mimozemšťan stejnej. Aspoň to nebudou dvě různý píčoviny. A budou to prostě dva mimozemšťani, vole, ne? Za mě jo, to ne, tak jste čuráci, vy jste mě vůbec nevyhypovali. Tak prej ne, no. Vykundy. Tak co? To by splývalo. Tak nic, tak co jinýho? Jako tenhle ohýnek, jak by udělali? Jako jak to chceš udělat? Mně se nelíbí ani ten ufoun už. Praskej, Eve, ty vole, tak to seš sem nasranej. Jako tohle i s tím pozadím by bylo krutý, ale to chů... Chlapi, tohle chcete udělat, jako. Cože? To je easy. Cože? To dáme. What the fuck? Tak chlapi, jestli tohle dáte, vole, tak... Ty píčo, tak to nevím, no. Půjde. OK, jdu vám to tam hodit. Pomohlo to něčemu? Cca? Ty vole, chat? Kurva, sorry, teď jsem vám to posunul. Vy nejste žádný hovna. What the fuck? Ty krávo. Ty krávo, what? Chat, to je geniální. Tak to jsem teda nečekal, vole, sorry. To teda nechápu, jak jste to zvládli, vole. To fakt čumím jak svině. To fakt čumím jako svině. Ty krávo. Děláme tady ještě jeden, nebo co? Ne, vole, držte to, to je pecka. Teď jediný, co mi přijde, oproti těm dvou nádherným kresbám. Že ten nápis je úplně o piči. Hele, víš co, já mám ohýnek, ohýnek je naše přátelství, děláme tady pokeci u ohýnku.
UFOn tam patří taky, protože tady řešíme furt mimozemšťany, vole, vesmír. To jsou dvě věci, které definují náš stream, mimozemšťani a ohýnek. Ať chceš nebo ne, ochu. Kámo, tohle bylo to místo, co jsme chtěli chytit, oni je nemůžou porazit. To snad ne. Jako tady ten star stažej dát a oni to držej, tady ty kundí hýzdi. Máme epčí, máme super místo. Máme super místo, ale já bych se bál, že to tady někdo obsadí, hoši. Tady někdo bude chtít přijít s nějakým magorstvím a uvidíme. Já se fakt budu dívat na mobil, vole, ještě před spaním. Čet, budu chrápat, je půlnoc. Jsem rád, že jste to zvládli, jsem na vás neskutečně pyšnej. Budu se dívat, než usnu, tak do půl druhý nebo něco, teď jdu ještě s biskytem, vole, usprchu si koule, takže postupně se budu dívat a jsem zvědavej, jestli si náhodou nějaký mega streamer nevybere tuhle část, aby ju zajebal. Jsem zvědav, dokolika to... Pak to když tak najdem v tom timelapsu, ne, kdy to zmizelo. Můžem pak nějak zjistit, kdy to zmizelo, kdo nás jako vypre. Nebo jestli... Jsem zvědavej, no. Takže dobrou noc, zdravíčko, lásku, mě duši, díky moc, díky modi a zatím čus a díky, jste skvělý, píčo, jste to zandali na tom Airplace. Kurevský respekt, teď uvidíme, jak dlouho to tam udržíte. Dobrou noc, zatím čus.